Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás konečně po dlouhé době u dalšího dílu Jdeme vařit. Dneska jsem dostal úplně hroznou chuť na palačinky, tak jsem si řekl, že si je zkusíme připravit. Budeme potřebovat 1 litr obyčejného mléka, mám tady polotučné mléko od Olmy, můžete klidně použít jakýkoliv jiný. 280 gramů hladké mouky, 2 polévkové lžíce cukru, půl čajové lžičky soli a asi třetinku čajové lžičky sody. Dále 2 vajíčka, slunečnicový olej, mám tady odměřeno 4 polévkové lžíce a nějaký ten slunečnicový olej na promazání. Nejdříve ze všeho potřebujeme trošku ohřát mléko, takže nalejem náš litr mléka do hrnce a ohřejem ho. Dejte si pozor, aby se nezačalo vařit, teplota by měla být trošku větší než pokojová. A zatímco se nám ohřívá mléko, tak rozbijem 2 vajíčka do nádoby a přidáme cukr. A teď to pořádně promícháme. Přidáme sůl, zase to trošku promícháme. Přidáme připravený olej, jak jsem říkal, asi 4 polévkové lžíce. Zase promícháme. A teď vezmeme nějakou nádobu, nalejem tam horkou vodu a přidáme tam naší sodu. A tohle přidáme. A ještě jednou promícháme. A mléko se nám už ohřelo, tak teď ho budeme postupně přidávat spolu s moukou do naší nádoby. A few moments later. Jak říkám, recept na palačinky sám zkouším poprvé a proto jsem neuhodl, jak velkou nádobu budu potřebovat, tak jsem si to přendal do takhle velkého hrnce a doporučuji vám, abyste si hned od začátku vzali co největší nádobu. Protože jinak to prostě budete mít všude po kuchyni. A teď postupně přidáváme mouku. A mícháme tak dlouho, až to bude mít přibližně takovouhle konzistenci. A teď přijde to nejsložitější a nejzajímavější, samotný smažení palačinek. Zapneme sporák na nejvyšší stupeň, počkáme, až se pánev rozehřeje a dále budeme potřebovat slunečnicový olej a papírový ubrousek. Takhle ten ubrousek smočíme a otřeme pánev. Vezmeme naši hmotu a nalejeme ji na pánev. Budeme nalejvat, tak ji takhle otáčíme. A opatrně otáčíme. A pokračujeme úplně stejně. Popravdě první dva se mi vůbec nepovedly, takže sice ten recept není zas tak složitý, ale tohle chce fakt skill. Tohle si musíte natrénovat a prostě počítejte s tím, že první palačinky vám prostě půjdou do koše nejspíš. Ale prostě třetí a ty další to už jdou mnohem líp a jednodušeji. Ale upřímně, jak jsem říkal, zase se budu opakovat, tohle dělám poprvé a nečekal jsem, že palačinky jsou prostě takhle složitý na přípravu. Je dost možný, že mám křivý ruce, je dost možný, že je to fakt o tom skillu, prostě naučit se to pořádně dělat, naučit se to otáčet prostě v pravou chvíli. A myslím si, že časem, že kdybych udělal takových, nevím, 20, 30 za sebou, tak si myslím, že ty další by byly prostě dokonalý. A asi po 30 minutách smažení to vypadá takhle krásně. Máme plný talíř nádherných palačinek. Po pár neúspěšných kusech se mi konečně podařilo vychytat ten správný způsob, jak by se to mělo dělat. Pokud nemáte nějakou extra dobrou nepřilnavou pánev, tak byste ji prakticky po každý palečince měli promazávat olejem, aby se to nepřilepovalo. A ve výsledku se vám podaří něco takhle krásného. Já jdu jíst ty svoje palačinky, doufám, že se vám tenhle ten díl líbil.
Pokud ano, tak nezapomeňte dávat palce nahoru, pokud se vám to líbilo hodně, tak to video sdílejte, ať se na to můžou podívat vaši kamarádi. Pro dnešek je to ode mě všechno a těším se u dalšího videa zase. Ahoj. A pak ji vyhodíte, protože vypadá jak h***o.